Důležitou podmínkou bezpečné a spolehlivé letecké dopravy je samozřejmě i dokonalá údržba a příprava všech letadel. V hangárech československých aerolinií pracují stovky techniků a specialistů. Svoji práci dokonale ovládají. Někteří z nich se při zavádění nových typů školili přímo u výrobce v Sovětském svazu. Technické předpisy jsou velice přísné. Každý stroj prochází průběžně revizemi a kontrolami různých stupňů. Kontroluje se činnost všech agregátů, vyměňují se i fungující části, u kterých skončila předepsaná doba životnosti. Každý detail je prověřován. Bezchybný chod motorů je stejně důležitý jako klimatizace nebo povětrnostní radar. V laboratořích procházejí všechny bezpečnostní a navigační přístroje důkladnou kontrolou. Specialisté, kterým tady nikdo jinak neřekne než dráteníci, mají pořád plné ruce práce. Nejrůznějších variometrů, výškoměrů, rychloměrů a dalších budíků je celá řada. V pilotní kabině jsou většinou zdvojené a ty nejdůležitější dokonce strojené. Dohromady to jen u jedné 62 představuje více než 50 přístrojů. Podobně jsou kontrolovány i všechny součásti zabezpečující radiové spojení. Nejrůznější podoby spolupráce s výrobci přesné letadlové techniky jsou tu zcela běžné. Ošetření druhého stupně v řeči mechaniků TOBčko končí. Letadlo, které ráno přiletělo z Kuby, je odváženo na stojánku. Večer je čeká let do Singapuru. Československé aerolinie usilují o maximální hospodárnost a špičkové využití všech typů svého letadlového parku. Proto jsou do praxe zaváděny nové, pokrokové formy údržby. Opět v těsné spolupráci s konstruktéry i výrobci sovětských letadel. Letecká doprava zkracuje vzdálenosti, přibližuje země i kontinenty. Cestování letadly je příjemné a především rychlé. Vzdálenosti se přestávají měřit na kilometry, rozhodují hodiny. A tak se z Prahy dostanete do rovníkové Afriky za 10, do Indie za 12 hodin. Při cestě na Kubu se můžete druhý den koupat v moři a evropská města nejsou vzdálena většinou více než 2 hodiny. Často říkáme, že žijeme v proudovém věku letecké dopravy a možná už ani nevíme, že patříme společně s Aeroflotem k průkopníkům v této oblasti. Právě linka mezi Prahou a Moskvou se stala první mezinárodní linkou na světě, provozovanou pouze proudovými letadly. Historický první let proslulé Tu-104 s československými výsostnými znaky se uskutečnil 9. prosince 1957. Nový typ letadla, jeho dolet a rychlost umožnil v následujících letech velkorysý rozvoj mezinárodních spojů ČSA. Byla to právě Tůčka, která začala v roce 1960 létat jako první naše letadla na jižní polokouli do Jakarty. Vraťme se po tomto malém odbočení opět k našemu putování. Cílem další cesty je Asie. Není to ovšem Bombej ani Singapur, ale Taškent. V letovém řádu ČSA ho sice nenajdete, přesto se tu však setkáváme s naším Iljušinem 62.
Vypadá ovšem trochu bezmocně. Bez motoru, radaru, s rozebranými křídly i kýlem. A demontáž dalších částí pokračuje. Tak začíná generální oprava. Díky dokonalé údržbě v Praze nalétali naši piloti s tímto strojem 16 000 hodin. Je to svým způsobem unikát. Další bezpečný provoz je však podmíněn důkladnou, skutečně generální opravou. Opravárenský závod Aeroflotu v Taškentu zajišťuje tyto opravy pro všechny letecké společnosti, které užívají sovětské Il-62. V prostorné hale se letadla mění k nepoznání. Těžko rozeznáváme, komu který stroj patří. Tady vypadají všechny stejně. A všem je věnována stejná pozornost. Po provedené opravě se i naše 62 objeví před halou a zazáří v plné kráse. Připravená na další tisíce vzdušných kilometrů. Nelze však jen opravovat. Rostoucí nároky vyžadují také nové a moderní stroje. Typ Il-62M je u nás tím nejnovějším. Zatímco bude letadlo podle tradice pokřtěno, připomeňme alespoň krátce jeho hlavní přednosti. Nové motory s nižší spotřebou, přídavná palivová nádrž a tedy větší dolet až 10 000 kilometrů. Nový a moderně řešený je také interiér kabiny. Zdokonalené letové a navigační zařízení odpovídá nejvyšším požadavkům mezinárodní letecké dopravy. A ještě jedno malé ohlédnutí. Ruzínské letiště, rok 1969. První sovětský Iljušin 62 se stává součástí letadlového parku ČSA. A následují další stroje, které postupně modernizují lety na mezikontinentálních linkách. Na jednu z nich se za chvíli vypravíme. Předtím ale připomeňme, že s označením OK nelétají jenom Iljušiny, o kterých převážně hovoříme. Proudová letadla Jak-40 jsou určena pro vnitrostátní linky. S letadly Tu-134A se můžete setkat na letištích celé Evropy a severní Afriky. Sovětská dopravní letadla mají všechny parametry jako rychlost, dolet, obchodní zatížení a spolehlivost na nejvyšší světové úrovni. Jejich dokonalé letové vlastnosti se rozhodující měrou podílejí na udržování dobrého jména československých aerolinií ve světě.